beru tu jako svoji profesi, svůj vášeň, něco, co mě naplňuje. Mě na tom drží to, že já tam každý den naprosto vypnu. Člověk, kolik do toho dá, tolik se mu i vrátí. Ten okamžik, kdy jsem zůstal na pódiu jako poslední, slezl jsem z pódia a první člověk, který mě viděl, který mi přišel poblahopřát, byla Venďa. A to byl ten asi nejsilnější moment, který si pamatuju a budu si pamatovat prostě pořád. I'm only human, I do what I can. I'm just a man, I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Oh, some people got the real problem.